Na Ondrášovka Cup do Ústí nad Labem dorazil i bývalý skvělý ligový kanonýr Luděk Zelenka. První otázka se nabízí, co vás vůbec přivedlo navštívit tenhle turnaj? Tak logicky mám tady syna, hraje za Slovan Liberec, takže jsem ho přijel podpořit celou rodinou. Co vůbec říkáte na tuhle akci, na Ondrášovka Cup? Tak musím říct, že jsem na ní poprvé, protože byť kluci se toho účastňují pravidelně, tak jsem ještě nikdy neměl štěstí se tam podívat. Říkali mi, že to je monstrózní a z té organizace, z toho, co je tady pro ně připravený, a jak to tady funguje, tak musím říct, že opravdu nádherná akce a zatím jsme v prvním dnu, zřejmě to zítra bude ještě o něco náročnější, tak jsem zvědavý, jak to kluci zvládnou, ale mně se to moc líbí. Na závěr, když jste byl ve věku tady kluků, tak byly taky takovéhle turnaje třeba, nebo jak to bylo za vašich mladých let? Turnaje určitě byly, asi nebyly takhle celorepublikový, nebo respektive byl třeba jeden za rok. A hodně jsme hráli v místě bydliště, hodně to bylo kolem Liberce, kde já jsem vyrůstal. Ale na druhou stranu, když vidím, že co dneska třeba přijeli sem osobnosti se podepsat, to jsou prostě bonusové věci pro kluky, který dneska už berou trošku jako samozřejmost. A pro nás to byl jenom sen, takže já říkám jenom klobouk dolů a takovýhle akcí jen víc.